Světlo je pro rostliny životně důležité. Představuje základní předpoklad pro proces fotosyntézy a tím tedy i pro veškerý růst. Doba osvětlení akvária by se měla pohybovat mezi 10 až 12 hodinami. V tropické domovině většiny akvarijních rostlin často bouřka potemní oblohu. Proto se obecně doporučuje popřávat rostlinám polední pauzu a osvětlení tak kolem poledne na 2 až 3 hodiny vypnout. Vítaným vedlejším efektem je stížení životních podmínek řasám. Všechny zářivky Denerle byly vyvinuty speciálně pro účel akvaristiky a disponují proto speciálně přizpůsobenými barevnými spektry. Optimálně podporují růst rostlin a zároveň nechávají vyniknout barvy ryb v celé jejich kráse. Zářivky Denerle jsou k dostání v klasickém provedení T8 a v nové, úzké verzi T5. Zářivky T5 mají průměr pouhých 16 mm a vynikají větší svítivostí než srovnatelné zářivky T8. Proto lze zářivky T5 doporučit především pro osvětlení hlubších či na osvětlení náročnějších akvárií. Různá barevná spektra zářivek nabízejí rozmanité výhody. Special Plant s barevnou teplotou o 3000 kelvinech poskytuje vynikající světlo pro růst rostlin. Amazon Day o 6000 kelvinech ozáří vaše akvárium třpitivým denním světlem. Color Plus zintenzivňuje přírodní vybarvení ryb a rostlin. Všechny tyto typy zářivek lze mezi sebou kombinovat, což umožňuje vytvoření individuálních světelných podmínek. Zářivky Congo White a African Lake jsou k dostání pouze ve verzi T8. Speciální folie Denerle UV Schutz zcela vyfiltruje UV záření pod vlnovou délkou 400 nanometrů. Zářivky Denerle tak působí preventivně proti nadměrnému růstu řas. Již druhý den po založení můžete do akvária vpustit první řasožravé ryby. Mějte ovšem na paměti, že čerstvě založené akvárium ještě nelze plně zatížit. Filtrační bakterie, které odbourávají z vody škodlivé látky, se musí teprve v akváriu a ve filtru usídlit a rozmnožit. Abyste ryby ušetřili kritické koncentrace škodlivin, jako jsou například čpavek nebo dusitany, měli byste počet ryb zvyšovat pomalu a postupně. Při osazení akvária rybami byste se měli řídit následujícími pravidly. Druhý den můžete do akvária vypustit 3 až 4 drobné řasožravé ryby. Tyto krmte pouze střídmě. Sedmý den lze do akvária vypustit 5 až 7 malých ryb na 100 litrů vody. Také ty je třeba krmit pouze střídmě. Po 22. dnu od založení akvária lze do nádrže již umístit i zbytek plánovaných ryb. Odteď můžete ryby krmit normálně. Doporučujeme podávat rybám dvakrát denně takové množství krmiva, které sežerou maximálně do 2 minut. Před vypuštěním nových ryb do nádrže byste měli nejdříve položit uzavřený transportní sáček po dobu 30 minut na hladinu akvária, aby se vyrovnala teplota vody v akváriu s teplotou vody v sáčku. Následně sáček otevřete a v průběhu 30 až 60 minut do něj přilévejte malé množství vody z akvária. A nyní už můžete relaxovat při pohledu na vaši novou džungli a vychutnávat harmonii světa podvodní hladinou. Denerle. Bezpečná cesta k nádhernému, fungujícímu akváriu.